Dneska si společně odemkneme Interstellar kamíčko a podíváme se na nový event v MV3. Jak si můžete všimnout, přibyl včera, už jsem o tom mluvil, nový event. Říkal jsem v tom videu, že na to potřebujete 500 000 expo. Wrong. Mýlil jsem se. Activision napsal pak na Twitter, že jim to špatně trackuje. Takže to, co vidíte tady, ten postup, je špatně a 500 000 expo je jenom na, myslím, že tady na ten double XP token. Že ono jako těch 500 000 expo není ani polovina, jo? Takže když tohle dojedete a myslíte si, že už to máte hotové, tak nemáte. Na tohle kamíčko potřebujete nějaký 1 200 000 XPček. Což je zatím nejvíc, co bylo. Takže to, co vám to ukáže, těch 458 000, není ani půlka. Takže musíme si to vygrindit a uvidíme, kam se dostaneme. No, hlavně dnešní náš plán je si odemknout Interstellar. Poslední dvě zbraně, co mi chybí, je karambit, 10 kilo from behind. Druhá zbraně, co mi chybí, je granatomet, kde potřebuji 25 double kilo, mám 3. Tyhle dvě zbraně v tomhle videu uděláme a budeme mít Interstellar kamíčko. Tak jo, jdeme na to. Začnu tím knifem a zapnu si mít 24/7 bez hardcoreu. A pak si dám hardcoreový mít a zkusím ty double killy. A říkám, budu grindit, nevím, jestli to dneska stihnu, anebo zítra, nebo pozítří, uvidíme, je na to ještě 12 dní. Já si myslím, že takový klasický casual player se prostě ani nedostane na jako 1 200 000 XPček za nějakých 12 dní. To nehraje prostě tak často, takže to je crazy, no. A já říkám, buď dneska, zítra, pozítří, snad bych to měl mít hotové potom. Ocelenili nám vlastně ten, no. Shipment, je tady jenom ten meet teď, což jako nevadí, ale není to tak efektivní jako shipment, no, co si budem. Tak to by byl jeden. Jak jsem si lehl. Jeden. Kam zmizel? Ne. Pojď sem. Lej. S tím Riot Shieldem jsem tak pomalý, ale prostě je to essential mít na těch zádech. Ale možná se sundám, bre. Než se k těm lidem dostanu. Vidíte, jak běhám pomalu prostě. Jo, jde to pryč. No, dělejte ten rozdíl. To je crazy. Nice, to byl další dozad. Bude se třikrát netrefil, tak to je hodně unlucky. Nice, to byl další dozad gaming. Tak to si děláte srandu. Takhle čupět, borci. Tohle by mohlo být. No, to budeme mít Interstellar a pak se pomalu možná přesunu, pokud se mi bude chtít na zombíky, ale to budu fakt jako dělat pomaličku, hezky v klidu, no stress. A jinak budu hrát dál kolečka. Teď vlastně vám vytvářím content jak Kotko, tak Escape from Tarkov, tak Ready or Not. Ready or Not si chci dojet tu hlavní kampaň ještě s kulkama a potom bych si do toho stáhl ještě tak nějaké další mapy, nějaké mody a tak. To bychom si mohli určitě natočit. Escape from Tarkov ten taky, on prostě v klidu hraju s bráchou, no stress. Nějak to už negrindím. A kodečka, no, budu, takže tady ty tři hlavní hry můžete čekat na mém kanále v průběhu dalších měsíců. Když se objeví nějaká nová, tak když tak si můžeme dát nějakou novou, uvidím. Ale jinak tady ty tři hlavní zatím se zdá, že se vám líbí nejvíc. A mě osobně zatím baví nejvíc teď. Tak pojďte, 2 killy nožem a pak se přesuneme na hardcore a granskomet. Tak, jeden. Tak. Máme to? Máme to, nice. Rovnou můžu lívnout. Takže to máme. Až máme to. 35-36. Poslední, tam si musíme dát ještě 22 double killů. A zkusíme to tam. První, když to nepůjde, tak dáme jinou mapu. Typeček se jmenuje Boreček. Až budu mít toto hotové, tak logicky, že už nebudu prostě nešáhnu na ten granátomet ani. No, další, krása.
Dobré. Dobrý double kill. Dobré. Jak je to cinkne jenom. Chudáky. Kolik máme? 8 z 25. Škoda, že ten chip bendonej, no. Tam by to byla raz, dva. Musíme pracovat s tím, co máme. Jako tady ten pack je na jednu stranu hezký, jako ten operátor je sick, ale ta zbraň prostě na to, jak vypadá cool, tak prostě vy si ji vezmete potom do mulťáku nebo do warzone, uděláte si s ní trošičku meta build a hned to ztratí ten svůj design. To je mi přijde prostě škoda na těch blueprintech hezkých. Nice. Hezký pášek, co se? Nice, double kill. Nice, triple kill. Krása. Nice, další. Krása, tak takhle to má vypadat. Nice, double kill. Krása. Nice, double kill. Krása. To mi vypadá, jak vždycky střílejte z blízky, jak mu jenom jenom tak prostě švihne do hlavy. Nice, quad kill. Další moje oběti. Já už jsem rád, že konečně Interstellar hotov, pak ten Borealis se ještě vrhnu a pak možná někdy, když se budu hodně nudit, tak to poslední kamičko, teď jsem zapomněl ten název, na MV2 zbraně prostě, v zombíkách. Pre Orion mám, ale ten zombie nemám. Který je podle mě asi nejvzácnější, protože na ten potřebujete nejvíc zbraní udělat a jako nejvíc časově náročný. Protože jako já ty zbraně už mám sice vylevlené, že, z Orionu, grindu, ale dělat to v těch zombíkách bude jenom prostě časově náročné. A tak hej, když bude třeba herní sucho nebo se budu nudit, proč ne? Nice! O cože to skončí ta hra a bude mi chybět tak jeden, protože to je moje štěstí, jeden nebo dva. Tak co, kolik to bude chybět dokonce? Já říkám tak dva nebo jeden. Tak jo, tak čtyři, no. 4 double killy a máme Interstellar kamičko. Jak jsem říkal, když se budu hodně nudit, tak ten Borealis, nebo takhle, Borealis si určitě chci odemknout. A když se budu hodně nudit, si pak půjdu odemknout Bioluminescent, tak ten. Protože ten zabere podle mě nejvíce času, na to potřebujete 51 arachnida kamiček. 51 MV2 zbraní udělat. A máme ten grind za sebou. Jupi, ale tenhle grind za mě byl jako úplně fakt, okej. Okay. Tenhle grind za mě byl jeden z těch jako asi nejlepší v poměru jeden double kill, ty kokos tam jich vyběhlo, v poměru prostě jako rychlosti, obtížnosti, toho jak jsem si to užil, tak fakt tenhle grind mě jako fakt bavil. Ne, takhle, těžký je úplně jako skoro vůbec. Time consuming, ano. Challenge byly super easy, jako se jako nemusíte ani bavit, ty challenge jsou fakt jako plně jak nic, jako fakt jenom hraním to skoro děláte, nemusíte ani nějak extra měnit playstyle, co mi třeba na MV2 zbraních sralo, že tam jste to museli, nice, další, tak teď už podle mě chybí jeden, tam jste museli prostě třeba ty mounted killy, víte co, a to mě prostě nebavilo, že jste museli kempit, tady jediné co, tak třeba ty killy v podřepu, no dobré. Double kill? Je to všechno? Mělo to být vše. Je tady. Interstellar unlocked. No pojďte. No pojďme na to. A je to tam. Je to doma. Je to doma, baby. Jdeme se na to podívat. Ukažte mi to krásné kamíčko. No je tady. No jo. Tak jak vypadneme si tam pár zbraní a půjdeme do private matche si to ukázat hezky. Tak, a teď jsme v private matchi, tak si můžeme ukázat ty kokos. Nice. Mega hezky to vypadá to kamíčko, fakt je to worth. Pro ty z vás, kteří se rozhodují, jestli pro to mají jít a grindit, tak jo, běžte do toho. Fakt vypadá mega hezky to kamíčko. O, jak se to mění v té tmě. Tak toto je sick. Toto se mi mega líbí. To oceňuju Sledgehammer, že tam dali. Nice. Nice, na tom skoupu, na té pažbě, na tom zásobníku, všude jak to je, tak to je super. Pak jsem rád, že to máme, ta kamufláž vypadá insane. Ještě se pak můžeme v menu podívat, kolik mám game stats na té hře, kolik mi to trvalo vlastně odemknout. To je paráda, panečku. Ta je ta kamufláž, je fakt krásná. Fakt se mi mega líbí, jsem rád, že jsem si dal ten čas tím.
odemknout to, protože tohle teď budu rozhodně ranovat. Tak, tady vidíte multiplayer, nějaké 2 dny, 13 hodin, 506 her a 1,24 KD. Not bad, not bad. Nejvíce killů mám se Strikerem, 727. A zombíci, říkám, to jsem nehrál skoro vůbec, mám 9 hodin zatím. Takže pokud vidíme, kolik mi to zabere v zombíkách. Já si myslím, že to je dobrý čas. 2 dny, 13 hodin na Interstellar kamíčku. Určitě by to šlo udělat rychleji, rozhodně. Ale já jsem pyšný a spokojený sám se sebou. Tak jo, to by pro tohle video bylo všechno. Interstellar máme hotový, to byla hlavní náplň tohoto videa. Na tu event camouflage se pak koukneme v dalším videu. Pokud jste tu nový, určitě zanechte like a odběr. Strašně mi to pomůže, je to free. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, see ya.